Krásný den, startuje Express Hradce Králové. Pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Víte, že oblíbené místo s výhledem na Hradec Králové, takzvaná Rozárka, bylo dříve centrem zimních radovánek. Nacházel se zde lyžařský areál se sjezdovkou a vlekem. Nyní je na stole projekt, který by lokalitě vrátil život. Měla by takovým nějakým organickým způsobem tady vyrůst jako taková terénní vlna nebo taková boule, ale současně vepředu by to mělo být takový oko nebo trojoko, pětioko, které se dívá tím pohledem na Hradec Králové, čili plní funkci to zázemí i nějaké rozhledy. Rozárka se má stát opět místem, kde se děti i dospělí naučí lyžovat. Ten útlum toho lyžování začal po revoluci, protože hlavním účelem tohoto zařízení bylo dostat se do zimní sezóny v nějaký kondici, aby si vyzkoušel, jaký to je lyžovat na kartáčích. Povrch kopce by měl pokrýt syntetický materiál Snowflex, který umožní celoroční provoz. Když bude všechno dobře probíhat, tak k 50. letému výročí otevření původní sjezdovky Rozárky bychom tady mohli lyžovat. Hradečáci se tak snad po nové sjezdovce poprvé projedou v roce 2023. V pondělí 22. února se konalo zastupitelstvo a došlo na odvolání náměstka Martina Hanouska. Na radnici je tak gesce školství, životního prostředí, zdravotnictví a sociálních věcí volná. Zelení a změna pro Hradec loni vypověděli koaliční smlouvu. Podle primátora Hrabálka měl Hanousek s výpovědí odejít i z postu náměstka. Pan náměstek Hanousek nespolupracoval, hledal veškeré možné chyby na každém z nás. Zodpovědnost za rezorty spadly teď na mě. Nakonec tajně hlasovalo jen 19 zastupitelů ze 37. HDK, Piráti, Koalice pro Hradec, Změna pro Hradec a Zelení se tajné volby odmítli účastnit a odešli ze sálu. Já jsem to nečekal, že jako takhle komunisti ve spolupráci s ODS vlastně vytvoří a s ANO vlastně tento pokus o odvolání. Jeden náměstek odešel, druhý nově nastoupil. V prosinci odvolanou náměstkyni Věru Pourovou nahradil Pavel Marek. Myslím si, že jsme na dobré cestě to velmi rychle stabilizovat, začít řešit ty nejpalčivější problémy, které se objevily za tu dobu a které museli počkat. Za odvolaného náměstka školství teď bude koalice hledat náhradu. Ve Zborovské ulici v Hradci Králové na křižovatce do fakultní nemocnice se na jaře objeví nové semafory. Město je tam plánuje nainstalovat dočasně, protože se v areálu chystá očkovací centrum a čeká se velký nápor aut. Semafory u nemocnice dříve byly. Současné vedení usiluje o jejich návrat od začátku svého volebního období. Narazili jsme na to, že jsme chtěli naše zařízení umístit na cizích pozemcích, na cizí ulici, na cizí silnici. Pro nájem vyjde radnice na 100 000 korun měsíčně. Kdyby nechala postavit stabilní, zaplatí 5 milionů korun. Tak nám to nepřipadá zas tak neekonomické, protože na začátku příštího roku, na jaře, předpokládáme, že začnou stavební práce na křižovatce Mileta a ten stabilní semafor by byl uveden mimo provoz a byl by odstraněn. Já si myslím, že ty semafory tady budou fajn, protože jak už kvůli výjezdu tady od fakultky, tak i pro ten příjezd. Myslím si, že by to bylo fajn. No tak určitě, to je docela jako o bezpečnosti lidí ve městě. Ten tady měl ji nechat, když ho postavili poprvé. Stálo to peníze, nandání, zasvodělání, teď potom mechtají. Konečné slovo budou mít zastupitelé. Celkem za semafory město zaplatí více než 1 000 000 korun. A náš Express je u konce. Jsem ráda, že jste se dívali a už za týden se na vás opět těším. Mějte se krásně a brzy na viděnou.